Seriový vrah dětí uprchl z věznice ve Spojené federaci. Simon Vance, narozen v Arstosce, vrací se domů. Aha. Dneska noviny, no, byly tam noviny, no, a donesla mi je moje bývalá sousedka. A ptala se, kdy se konečně setkám se sousedem, takže já už to překombinovávám. Teď už mě, víte, se mě už fakt nic nenapadá. Měl bych vymyslet něco dalšího. Takže v pohodě, jdu do práce a něco se mi možná i zdálo o sousedovi, ale to vůbec je v pohodě. Já nejsem paranoidní. Ne, v pohodě, byl teroristický... Ano, prosím. No. No. Aha. No. Co to znamená? Není čeho se obávat, ano to. Není čeho se obávat, to samozřejmě, že jo. Vzdejte se, nic se vám nestane. Všichni vládní zaměstnanci jsou povinni postoupit důkladnou informační revizi. Spojitosti s neautorizovanými skupinami povedou k okamžitému zatčení. Vaše revize je naplánována na Štědrý den. Super, neopouštějte pokračovat. Dále zabavte všechny pasy artovských občanů. To je on. Dobrá. Za 3 kilo. 163 Republia 8XX1GC5357 Vilenia Pogbia to obrnu máš v pořádku, je to to Mikado? Dobře, zhoduješ se? Žena? Teď mi to došlo. Jo. No jak Vilena je, tak ženský jméno. Ale toto ne. Taky jsem se překlepl. Fuck off. Next. Nazdár. No. Zdravím, taky zdravím. Dobře, no. Georgi, já to nerad říkám. Ale já tě pustím, protože jsi mi dal tip, díky. Nemáš za co. No. Co? Pas stojí... Obristánský pas, který bude předělán. Jo. Dobře, díky. Děkuju ti, Georgi. Tyjo, na to, jak jsem ho fakoval celou hru, tak se ukázal jako ten nejlepší borec. No jak já jsem ho nezabavil, mi ho technicky za to dal. Krátký střih. Mimochodem, tohle nevypadá úplně jako ty. No dobře. 186 cm bych chtěl znát. Kolečia, Walter Profiter, muž. O, obrnu máš. Tohle se ale fakt nezhoduje, frajere. Mám dv... Vyskrat, nebo co on to řekne. Bože, ty jsi šňupák. Já hele. Než to více overna. Otok... Otok...
177 cm, no nic, no, tak si myslím, že se bude dít. Mrk. Potřebuji jich kolik? 6 nebo 7, že? Ale jinak tě pustím, v pohodě. Zabaven, vole. Jen tak. Peněz mám relativně snad dost. Navždy neměla bys mi teoreticky... Ne, vlastně to je azyl. Mikado, žena, jasně, jasně, obrna, jasně. 183 cm, to bych ti i věřil. Kotě, jsi si jistá. Hihihi, už mám 3. Nedostanu, doufám, pokutu. Nebo respektive varování, že jsem zabavil pas. Když ona jde, jo, tak dostanu. A, jasně. Počkej. Jo. 168 cm, věřil bych ti to? Asi jo. Ale jinak můžeš dovnitř. Pohodě, užij si to. Kdy mám pas? Nevím, kup si lízátko. No. Zalmi Simon ven. Aha, jo. No. Nechte ho projít, ale nejdřív mu zabavte pás. Dobře. Dobře. Wow. Počkej, a co ta... Dobře. Kolik jsi říkal? 14 dní. Vyfič. Šmra to nějak hodně papíru. Teoreticky máš jinak vlasy, ale myslím si, že řeknu, že je stejný, ne? Vlastně. Gutu Štefan. Ti to uznám. Jseš mi jedno, potřebuji dalšího člověka. Šup. Očekám a akceptuji pokutu. Lol, tak to jsem si fakt nevšiml. No. Jsou to světlé vlasy? Jo, nechal jsi si udělat jako přeliv nebo co ty? Teď mám inkles úplně všude, no a to nevypadá úplně jako ty, lol. Já jsem uměl zabavit ten pas, no tak nevadí. Dej mi ještě svůj pas. Uf. Bože, to je jméno. Krátký sestřih. Vymli? Já mám dvě jména.
Naštěstí mám času dost. To má být vymli, ne? Tak. To je L, jo, kdy je Ička vedle sebe, a dobře. Dobře. Možná máš něco padělanýho, ale to přežiju. Má? Nemá. Tak mám tři a potřebuji 1, 2, 3, 4, 5 a 6 pro sebe. Vaše žena našla starou rodinnou fotografii. Nyní můžete utéct do Obristánu se dvěma členy rodiny. Je dostupný byt 603. Jo, já můžu utéct rovnou, jo, aha. Já to si můžu vybrat kdo. Hustý. Tak musím zabrat, ještě musím další tři potřebuji, jo.